Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Teď vás pozveme na Dny městyse Kolinec. V letošním roce s podtitulem Ráno co ráno do školy chodili. Páté obecní dny městyse Kolinec byly v letošním roce věnovány škole a školství. Říká se, že každý je odborníkem na školu, protože každý do školy chodil a nejvíc odborníků máme vždycky na konci školního roku a na začátku školního roku, ale my jsme školu otevřeli o prázdninách. Je sice bez dětí, ale občané aspoň mají možnost si znovu sednout do lavic a podívat se, jak se škola změnila za dobu od té doby, kdy tam chodili. V Kolinci chodila do školy i známá operní pěvkyně Libuše Márová. Ta sem zavítala už v pátek, kdy s ní byla připravena beseda. Já stojím ve škole, do které jsem chodila do 8. třídy, teda respektive jenom 6., 7., 8., že jo, to byl střední škola. A můj otec tady učil, takže jsem byla velice přísně vedená, aby náhodou neměla jakoby protekci, tak jsem dostala i facku občas, protože ostatní taky dostali, musela jsem dostat taky, že jo. A tady dneska mám s mým bratrancem Janem Zajícem, který je báječný, takže děláme besedu, protože jsou 3 dny takových slavných dnů kolineckých, takže mě pozvali, děkuju za to moc krát, že mě pozvali a budeme se tam něco snažit povědět zajímavého. Dovolte mi, abych první cenu historickou starosty obce Kolinec, protože městyse také obcí, předal člověku, který je nesmírně skromný a opravdu už pro nás udělal hodně. A to především na poli zachovávání naší historické paměti. A jistě už víte, kdo to je. Magistr Jan Vích. Honzo, pojď sem, prosím. Honzo, děkujeme za všechno. A doufám, že nekončíš ani náhodou. Máme toho před sebou hodně. V rámci obecních dnů je připraven pro všechny bohatý program, ať už otevření výstavy, návštěva školy. Motýly se dobře mají, na slunci se spolu hrají. Pro nejmenší je připraveno vystoupení klauna. Také vystoupil pěvecký sbor KOS s programem pohádkových písní. A pro naše seniory dechovka. Podvečer proběhlo vyhodnocení tenisového turnaje o pohár starosty městyse Kolinec. No a potom pro všechny večerní taneční zábava, která bude zakončena ohňovou show a ohňostrojem. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.